Tak, zdravím tady Rapa a vítám vás opět u teoretického videjka. Minule jsme se podívali, jak se dá zlikvidovat elektronka. No a dneska se podíváme, jak takovou elektronku zapojit. A budeme se teda zabývat především triodou dneska. Zástupcem triody může být taková elektronka ECC 82, 83, 85, 88. Všechno to jsou dvě triody v jedné baňce. Popřípadě to může být elektronka, která teda vypadá nějak takhle. Je to taková vyšší elektronka. No a v ní jsou dvě části. Jedno z toho je zase trioda, o které se tady budeme dneska bavit. A druhá půlka bývá teda pentoda. Vidíte, pentodová část je taková poměrně vysoká, veliká, jo, ECL. No a krom té pentody je tady i ta triodová část, a to je tady ta maličká část tady vedle. Takže zapojení takové triody. Tohle je pro elektronku ECC 83. Nicméně je to možné použít pro jakoukoliv jinou triodu. Budou tam pak jiné katalogové údaje, ale všechno si povíme, jak to zjistit, jak to najít a tak dál. Takže tady máme krásný obrázek takového typického zapojení takové triody. Jo? A tady máme vstupní signál, jedna strana je normálně na zem, druhá je teda signálová. Jak vidíte, tady je vazební kondenzátor, to je kvůli tomu, že kdyby na tom signálu byla nějaká stejnosměrná složka, tak aby jsme ji tady odstranili, protože stejnosměrná složka je v tuhle chvíli nežádoucí, o tom si povíme potom zase dál. Důležitými prvky, o kterých se tady budeme bavit, je anodový rezistor, katodový rezistor, ten mřížkový rezistor RG1, popřípadě i ty vazební kondenzátory. To jsou důležité prvky, u kterých si teda povíme, jak je určit. Doufám, že to řeknu správně. Kdyby tam byla nějaká chyba, tak mě samozřejmě můžete v komentářích opravit. Budu za to rád, že se sám něco naučím. Ale moje představa o tom, jak to teda funguje, je taková, že tady máme anodový rezistor, který má v podstatě stejnou hodnotu, jako je vnitřní odpor té elektronky. Takže vlastně ve výsledku nám tohle dělá takový dělič. No a protože elektronka má ten odpor proměnlivý, tak vlastně my i ten výsledný dělič máme jakoby proměnlivý a na základě toho se nám mění napětí na výstupu, který je tady, vlastně uprostřed toho děliče. Takže tady máme anodový rezistor, který nám dělá vlastně půlku toho děliče, pak je tady samotná elektronka. Tady vidíte katodový rezistor, ten má jediný účel a to je to, že tvoří záporné předpětí pro mřížku. O tom si povíme taky za chvilku. Tady je rezistor RG1, kterým se to záporné napětí dostává právě na tu mřížku. Pak je tady ještě CK, který zlepšuje vlastnosti toho samotného obvodu. Všechno si ještě povíme. Takže základem, co budeme potřebovat k určování těchto hodnot, těchto jednotlivých součástek, jsou katalogové údaje. Katalogové údaje se dají buď najít v nějakém takovémhle katalogu, po případě zase existují takové katalogy na internetu, buď jako skeny těchto stránek na Google obrázcích, nebo jsou přímo katalogy těch elektronek, jeden takovej vám dám do odkazu. Takže v takém katalogu se tyhle údaje nachází. Důležitý, co nás bude zajímat, je anodové napětí takové elektronky při zapojení v Ačku, což u triod teda jsou v podstatě její pracovní parametry, ale třeba u pentod se ještě můžete setkat se zapojením v pushpullu, jo, v Bčku, popřípadě ještě další zapojení v ABčku, jo, a pak se tam ty hodnoty trošičku liší, takže je důležité vždycky si určit, v jakým zapojení mi tu elektronku chceme používat. Takže tohle je klasika Ačko, tady to snad ani jinak nejde. Takže pro tohle zapojení je anodové napětí 250 V. Potom tam máme anodový proud, což je vlastně proutovou elektronkou, to je 1,2 mA. Tady je důležitý údaj předpětí na té mřížce G1. Tady je mřížka jenom jedna, takže tady nepíšu tu jedničku, jo. Kdybych tam bylo víc, tak je tady napsáno ještě u G1. Takže tady máme to napětí. Samozřejmě mřížkový proud by měl být nula, prostě by neměl být žádný. Pokud je, tak je to už chyba té elektronky. No a samozřejmě šavící napětí 6,3 V, ale to už nám říká samotný ten název té elektronky. Tak, jdeme na to. Výpočty.
Začneme vazebním kondenzátorem, ten je tady hnedka na začátku. Vazební kondenzátor, ten se nějak moc nevypočítává. Jeho hodnota je v podstatě dána tím, jak široké spektrum my chceme, aby procházelo tím kondenzátorem. Platí, že čím nižší ta kapacita je, tím je signál ořezanější, řekněme, z té spodní části spektra. Tím pádem, pokud mi tam dáme pár piko, tak nám to nebude moc přenášet basy. Obvykle se taková kapacita pohybuje zhruba od těch 10 nanofaradů do nějakých 100 nanofaradů. Je to skutečně různě, taky záleží, jako úroveň toho signálu my tam vlastně budeme pouštět. Jo, pokud je tam ten signál s opravdu nízkou amplitudou, tak zase stačí nižší hodnota. Pokud je ta amplituda vyšší, tak se ty hodnoty dávají obvykle zase vyšší. Jo. Pokud takový kondenzátor tam chcete dávat, tak doporučuji jít kolem těch 50 nanofaradů. Po případě se můžete podívat na nějaký existující schéma na podobnou situaci, jako vy třeba řešíte, no a podívat se, jaký kondenzátory tam jsou použitý, takže to je k tomuhle. Hodnota rezistoru RK. Rezistor RK, který je teda ve schématu tady, má jediný účel a tím účelem je to, aby tvořil záporné předpětí pro první mřížku. Ono to z toho schématu není hnedka tak patrné, ale vysvětlíme si, jak to teda funguje. Pokud je elektronka správně zapojená, tak jí prochází její stanovený proud, jo? V našem případě 1,2 mA. No, pokud my známe tenhle ten proud a určíme si hodnotu toho rezistoru, tak na něm vzniká úbytek napětí. No a tenhle ten úbytek napětí je právě použit pro záporné předpětí té mřížky. Když se podíváte na to schéma, tak tady krásně vidíte, že tady máme katodu, no a rezistor RK je ještě za tou katodou blíže k zemi. Vzniká tam úbytek napětí, tím pádem on tu katodu posouvá jakoby napěťově o něco výš, než je samotná zem. Jo? Takže pokud my teda zvolíme správnou hodnotu RK, tak nám na něm bude vznikat krásný úbytek napětí, jak je stanoveno 2 V. No a přesně o ty 2 V bude ta katoda posunutá napěťově blíž k anodě, než je samotná zem. No, OK, my tady máme teda úbytek napětí 2 V, no ale co s tím, že jo? Jak se to dostane na tu mřížku? Odpověď je poměrně jednoduchá, slouží k tomu tenhle ten rezistor RG1. Jak jsem řekl, tady vzniká to napětí úbytkem při průchodu proudu. No, a na tomhletom rezistoru žádný proud v podstatě neprochází, protože ten proud tady v podstatě nemá kam by šel. Tady je vazební kondenzátor, který stejnosměrnou složku vlastně nepropustí a sem vlastně ta stejnosměrná složka taky nemá kam jít. Takže na tomhle tom rezistoru není žádný úbytek napětí, i když má takhle vysokou hodnotu. No a tím pádem můžeme říct, že vlastně potenciál toho mřížkového přívodu je stejný, jako je na té zemi. Tím pádem o ty 2 V posunuté vůči katodě. Vysoká hodnota tohoto rezistoru je tady kvůli tomu, že my nechceme, aby nám tenhle ten rezistor sváděl náš signál na zem. Kdyby tady byl třeba, já nevím, 10 ohmů, 100 ohmů, tak by nám tady tenhle ten signál do jisté míry mizel právě tím, že by odcházel vlastně na tu zem. Byl by zkratován, řekněme. No, takže to máme rezistor RK. Tady ještě můžete vidět, že je vlastně přímo výpočet, je to Ohmův zákon. Hodnotu RK teda spočítáme tak, že my známe hodnotu napětí, které by na něm mělo být. My známe proud tou elektronkou, to jsou všechno důležité údaje. No a na základě těchto údajů my vlastně určíme jeho hodnotu. Jo, vyšlo mi tady 1,7 kOhmu, no a podle řady, myslím R12 je nejbližší hodnotou v řadě 1K5, takže ten rezistor RK by pro tuhletu elektronku byl 1K5. Další docela dost diskutovanou součástkou je tady ten CK. Spousta lidí neví, k čemu tam slouží. Vysvětlení je následující. Pokud my teda necháme tou elektronkou procházet proud, tak při žádném signálu je teda ten proud, řekněme, konstantní, tím pádem i úbytek na tomhle rezistoru je konstantní. Ale pokud my teda pustíme signál na tu G1, tak se nám bude proud mírně tou elektronkou měnit.
No a tyhle ty změny by se nám zase projevily opět změnami úbytku napětí na tom RK, což by způsobilo zápornou zpětnou vazbu, tím pádem by ten stupeň měl nižší zesílení. No a chytré hlavy vymysleli, že pokud mi tady dáme kondenzátor o určité kapacitě, obvykle kolem desítek mikrofaradů, třeba 25 mikrofaradů tam může být, no tak on nám tyhle ty nápěťové změny, které přicházejí právě z té mřížky, bude svádět přímo na zem, to znamená, že nám je bude, řekněme, blokovat proti zemi, to je ten pojem, který se pro tohle používá, no a tyhle ty nápěťové změny se nám pak neprojeví úbytkem napětí na tom RK. Tím pádem tenhle ten kondenzátor zlepšuje zesílení toho stupně a zároveň nám vylepšuje spektrální charakteristiku přesně tak, že ten stupeň má lepší průchodnost pro basové tóny. Líp to basuje, když tam ten kondenzátor použít. Tak, půjdeme dál, dostáváme se k anodovému rezistoru RA. Tady máme zase obrázek, jak jsem říkal, ta elektronka spolu s tím rezistorem RA tvoří vlastně takový napěťový dělič. Tu elektronku si můžeme představit jako takový potenciometr, který teda není řízený tím mechanickým otáčením, ale přímo tím signálem, který bychom na něj pouštěli. Hodnoty těch dvou jakoby rezistorů musí být totožné. V podstatě, aby nám tenhle ten výstupní bod vycházel z jedné poloviny toho, řekněme, napětí zdroje. U koncových stupňů je tenhle ten katodový rezistor nahrazen transformátorem, který má teda svoji impedanci. U té je teda docela zálubné to, že ona se nedá měřit přímo stejnosměrným ohmetrem, protože ta impedance je především pro střídavé signály. Tím pádem, pokud my změříme primární vynutí takového transformátoru, který má mít třeba 7 kOhmů, tak my změříme třeba 100 ohmů, což absolutně neodpovídá, řekněme, jo. No ale důležité je vědět, že tenhle ten odpor, nebo ta impedance, je pro střídavý signál a ne pro stejnosměrné napětí, které nám dává ten ohmetr. Takže ve výsledku vlastně ten transformátor nám zastupuje ten RA. Hodnota RA je zase napsaná přímo v tom katalogu, takže v podstatě tyhle ty výpočty si můžeme odpustit. Poslední věcí, kterou tady mám teda napsanou, je hodnota RG. RG1, ta v podstatě určuje vstupní impedanci toho zesilovače, proto se volí co největší. Pokud by byla moc nízká, tak jak říkám, tak by nám to svádělo ten signál na zem. A zesílení by bylo nižší, no a samozřejmě by se nám snižovala impedance toho stupně. Jak tady mám napsáno, hodnota je kolem stovek kiloohmů až k jednotkám megaohmů. No a tenhle rezistor teda přivádí to záporné předpětí, které vzniklo na tom rezistoru RK na tu první mřížku, to je jeho účel. Tak, ještě tady mám teda poslední věc. To je tady tohle, tady ten poslední odstaveček. Je to vysvětlení strmosti elektronky, což je jeden z jejich vlastně parametrů. Ta strmost je v podstatě změna anodového proudu podle změny mřížkového napětí. Pokud se nám změní mřížkové napětí třeba o 100 mV, tak teda strmost nám pak udá, o kolik se nám změní ten anodový proud. Jo, tady nějaký výpočet na to. Změna anodového proudu je rovna změně mřížkového napětí krát ta strmost. Jo? Tady máme strmost uvedenou pro nějakou tu elektronku naši, tady máme nějaký ten vstupní signál, jo? A výsledek je tady v proudu v miliampérách. Takže to by bylo tak zhruba všechno k zapojení takové elektronky. Je to samozřejmě poněkud zjednodušené, je tam samozřejmě mnohem víc vlivů, ale pro začátečníka si myslím takovej základ. A pokud stavíte zesilovač a jste začátečník, tak bych doporučil najít si nějaké ověřené zapojení. Spousta lidí se snaží stavit zesilovače z různých webových stránek, jo, od různých autorů, třeba od Danika nebo takhle. Já to nepovažuji za úplně nejšťastnější řešení. Podle mě úplně nejlepší způsob, jak najít nějaký funkční schéma, je normálně najít si nějaký třeba rádio od Tesly nebo nějaký zesilovač. No a v podstatě okopírovat to, co oni tam mají. Jo? Každý rádio má svůj koncový stupeň, tvořený triodou a koncovou pentodou. No a pokud si člověk vyselektuje pouze tuhletu část, třeba se zdrojem, jo? Tak si myslím, že tohleto zapojení je úplně to nejlepší, co se dá zhledat. Je to ověřené výrobou, protože Tesla to nějakou dobu vyráběla. V těch rádiích to fungovat muselo, takže
Myslím si, že to je úplně nejlepší zdroj takovýhle schématu. Jak říkám, ten zesilováč koncový stupeň je tvořený triodou a pak nějakou pentodou. No a často na vstupu té triody bývá buď potenciometr hlasitosti nebo dokonce vstup z gramofonu. Takže od tohohle toho bodu je ten stupeň teda použitelný. Tak jo, to je pro tohleto video všechno. Doufám, že to teda nebylo příliš moc kostrbatý, že to bylo aspoň částečně pochopitelný. Pokud by byly nějaké otázky, tak se samozřejmě můžete zeptat v komentářích. Pokud jsem řekl něco špatně, pokud něco funguje trošku jinak, tak samozřejmě mě můžete opravit taky v komentářích. Je to teda takový základní postup, podle kterého já tyhle ty zapojení chápu. Takže neberte mě teda za slovo, pokud teda jsem řekl něco špatně, tak mě můžete opravit. Tak, děkuju za pozornost, no a u dalšího videa zase příště, takže se mějte pěkně a čau.